A moje? A moje? Ne? Ty si nesměl. Kiri, ale... Kiri. A co, jak ta hra se jmenuje, já? A děti. No tady chceš. No, menší, větší. Ty mi, Kiri, tady ty menší, větší. Ty ona bere tu velkou. Nedám, moje. Ukaž. Hop, hop, joj. Kirina. Ty chladová, dej. Jak hledá. Ne, se nedá. Tady. A dej mi. Kirina. Nesmíš, Zelino. Kirina. Hop. Jsi taky velký. Ne? Vždycky pojď sem. No, teď ty pojď, Nelina. Pojď. A pojď. Joj, loď, podej. Vy ty vždycky jako A dej mi to. Nelina, nebo jak to mluvíš? Dej mi tlačiček. My celé mě zamotali Gabin. Joj. Hele, tady taky. Kirino. Náneli. Na. Daj mi ho. Chceš papát? Dyča. Ne, Kiri. Na. Joj. Nedám. A dej mi. Když mi řekl, že ona mě zamotá. Hej, ty držíš normálně samopal a pistolku v ruce, hej. Kde Ady už jí to bere. Lovec! Moje! Pěkně fuj. Ne, ale netrej mu to tak z rukou. Musíš pomalu, oni má ještě ty, ne? Oni mají Víš, Malý nějaký? zuby, no. No, však to jsou štěňátka, debile. Dybura. Chceš tu Pojď, Kirina, pojď. Krásňoučka a Ady unavená. Brytěle, A pojď. tady taky, Kiri. Máme, hrajeme hokej, pojď. Na, Kiri. Jeze, tady. Kirino. Jsi zamotaný. Nevadí. Hej. Tady máš nevadí. Já se tady házím, ale nemůžu. Moje. Hele, Kirino. Kiri. Na. Kiri. Na. Kiri. Kiri, vola to. Kiri. A já vám ho vezmu. Kirina, Nelina. Kiri, Kiri to. A teď ty Kiri. Kiri. Jak si to zdrží, Děťa. Kdy ona? Kiri, pojď. Děťa. Kiri. Kirino. Já tě vemu, Nelina. Na. No. Kiri, ty koukej, jaký jsem můžeš jít, ale Kiri. No, popoj. Kočiček. Děťa. Jak skáče, jak srnka, ne? A ty Hoď tady to ještě, a jak bude skákat. Počkej, to. Víš, jak to nese? je to frajerka, hej. Nelí. Počkej, to hodně daleko. Pojď ta. Počkejte, já musím se si náhodit. To je srnka, hej. Joj, spadlo jí to. To co? Hej, Gabriel. To je Gabina. Já? Gabina.
Gábino. Kiri, Nelly. Jej. Hej, to mám do něj udělat. Ne, jo. S tím klackem, ale to je halzady. Komu natáčet? Ale můžu se natáčet teď tu princeznu. A hodí tam takhle nahoru, ona má svůj. Ne nahoru, nedoluj to hoď, ať je větší prostor. Chceš už říkat? Ty tady tam nemůže. Splašená. No, pojď, já to dám. Juj, buštička. Pojď sem, pojď, lásko. Dělej chutíky za ní. Vem si klacíček, honem. Netrej. Foj, post, řekni, ať to pustí. Ona si to drží zpátko. Ona jako slova. Abych celá s tebou, takový maliký si vzala, ne? A ona je taková furt tady, jo, dělníka. Děkuju. Závod, jo. A, tady. A dejte. Dejno. Čau. Kiri. Za mnou kamu natáčet chvíli já. Ne. Je to Dejte to vzít Nelinu. Nele. Ty už to vzala, už. To za Lidla. A oni normálně dobytky jdou. Ty to chytá, jak si všechno přivlastňuje, nepřivlastňuješ si to nějak moc? A ty taky ne. Hoď to daleko, ale nějak poblíž Těm toho. holubům to hoď. Ono má nervy, já si taky zahrajeme. Pustí, jak jsou zabavení. To schválně pustíš s tím vodítkem, ne? Tak když tak tady na to šlápne. No. Bude to odhoví, ne? Je, nebude. Čemu jsme tady 3? Bude to odhoví, ne? Ale ne. Zkus to.